Dnes jsem přišel volit z toho důvodu, protože si myslím, že toho občanského práva jít volit bychom měli všichni využívat. Myslím si, že Evropská unie určitým způsobem přispěje k tomu, abychom například některé naše zákony v České republice lépe harmonizovali a domluvili se ve společné Evropě na jednotných postojích. Myslím si, že by neměli zapomínat na toho prostého českého občana. Já jsem přišla volit, protože vždycky se zúčastňuji voleb. Přeji všem poslancům, kteří budou dneska zvoleni, aby nás dobře zastupovali. Ano. Už mám? Ano. Děkuji. No, přišla jsem volit, potvrdit někoho, komu jsem dal hlas. A chtěla bych vzkázat, aby pracovali dobře.